Pane, my nemůžeme pomoct, ale ty má moc, ale ty jsi Ty jsi ustrál převozy světý. Teďka, haleluja, ty to dokážeš, haleluja, haleluja, fyzicky, haleluja, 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 mažeme olej, tak to říkáš písmu. Haleluja, zatím patka sejdu, teď, od trůnu, přímo ze svého trůnu, moci svého ducha. Haleluja, jméno Ježíše, jméno Ježíše Kriste. Haleluja, teď, díky Pane Ježíši. Potřebuje pomazání, ale tvé pomazání do svatý, pro uzdravující moc, teď. Díky Pane Ježíši, díky. Haleluja, první všecko, hlavně špatně, do svatý, teď, hlavně špatně. Haleluja, poslední kolečku, haleluja, poslední tepny, haleluja, všecko, haleluja, šlák, šíří všecko, haleluja, škeré orgány. Poslouchej ty cukrovko, ty se musíš poklonit, protože Ježíš Kristus vzal hřích té cukrovky vzal na sebe, nesl ho na svém těle na kříž na Golgotu. Takže ty cukrovko umří, nejká, jméno Ježíše Krista, jí to paraučíme. Zvedni se a vypadni z toho těla, opustí to tělo, teď ho opustíš, teď. Jméno Ježíše, amen. Díky, Barakashika. Pane, ale obnov celé to, tu slívku břišní, pod jater, ledviny, do srdce, haleluja. Díky, Barak, Téma, vám zdravící moc, téma. Díky, tvé pomazání. Díky, Barakaší, díky. Arakaší, díky. Arakaší, díky. Sláva tobě, Ježíši, sláva tobě. Duchu svatý. Barakaší. Díky, za zdraví, díky ti, Ježíši. Díky ti, jsi dnes na svém těle. Všechny problémy jeho života, všechny ty hříchy si odnes na světě, nesl si, to sobě nesl si. Haleluja, jméno Ježíše. Sláva. Díky, Bereka, my tě chválíme za to, ale my tě chválíme za a tvůj dotek, haleluja, že ona jasně přijde, že ty jsi její pán a ty jsi její přítel a ty jsi taky její uzdravitel. Haleluja, Ježíši, ty jsi všecko, co mám. Ty jsi všecko, co mám. Haleluja. Haleluja, sláva tobě. Vyzýváme tvůj majestát nad jejím životem. Tvůj majestát, Pane Ježíši Kriste, ty jsi pánem, ty jsi taky pánem jejího života. Amen. Haleluja. Sláva. Haleluja. Díky za uzdravení. Haleluja. Když se tě vůbec nemusíš říkat, tak si to vykuté. Vůbec nemusíš nikam chodit. Cítím pomazání, cítím to pomazání uzdravení, ale každý z toho nikdo tady nemusí chodit, nepotřebuji moje ruce. Haleluja, my potřebuji tebe, Duchu svatý, teďka, to je dobře, za výkonou, hej, haleluja, to je dobře, haleluja, Pane, to je pomazání, teďka si každý stáne, pomazání z tebe, sám pro sebe, teď do svého života, díky, Pane, díky, Pane, pomazání, Duchu svatý, to je úžasné, ta příroda je obrovská, díky, Pane,
jsme bavili s Pavlínkou, oba dva jsme nadšení. Pane, já ti děkuji za celý sbor, protože to je co nádherné. Já jsem v údivu, úplně v šoku, co fakt. Mohli jsme třeba tě chválit za to všechno. Jsi tak dobrý, to je všechno tvoje milost. Haleluja, to je tak nádherné, ty hlasy jsou tak sladěné, ještě Míša, až tam bude. Haleluja, to je tak dobré, haleluja, to je krásné. Nádherné chvály, Duchu Svatý, sláva Tobě za ty chvály, sláva, haleluja. A tak to být dál, tak Pane, že to větší hloubek a to větší krásy. Jak tady Ježíši tvé jméno, haleluja, tvůj majestát. A je tady víc a víc vyvýšen tohoto sboru, že to je tvůj sbor, to je tvoje církev, Pane Ježíši. Haleluja, sláva Tobě. Haleluja, moc krásné. Znovu ti děkuji za všechno. Děkuji ti. Haleluja. Haleluja, jsou pomazaní, všichni jsou úžasní. Haleluja. Vše to obrovským citem děláme. Haleluja. Plus, jak to zvučí zenda, tady ten sice má to jednoduché, ale je to perfektní, jako je to všechno sladěné, úžasný. Pane, to je... Děkuji. Haleluja. Ale já ještě než začnu, protože to kázání bude nějakou, já nechci přerušovat, protože jděte se Karlovice, takže je to už definitivní, takže si to rozmyslete. 12. a 13. se tam jede, jo, do těch Karlovic, 12. a 13. jo, v září samozřejmě. A poslouchejte, příští neděli se bude vybírat, tak se rozmáte na to týne, tak se to pořádně rozmyslete. Každý, kdo pojede, tak 500 korun zálohu, jo. Budeme vybírat, 500 korun záloha, jo. Takže je to definitivní, už to nemůžeme posunovat, budu tak posunuli. Jako je to dobře, protože já bych chtěl, že jednak Stenta nemohl, teďka Zdenička byli na dovolené, to znamená, že já bych chtěl, aby tam byl celý sbor, to znamená, že jsme to posunuli třeba maximálně, už více s tím už dělat nedá, to znamená 12. 13. 9. Jo, to znamená Velké Karlovice, jo, 500 korun, příští neděli 500 korun.